Ahoj, já jsem Karel. Dneska jdeme na focení do Aqua Palace Praha. Za kamerou je Lenka, jak víte. A najdete nás tady. Pojďte za mnou. Ukážu vám, kde se sejdeme. Tak první skupina, která přijde první na nafocení. Takže scházíme většinou tady. Máme tady popelku naši, máme tady u toho my. Kouzlili jsme ani my, ani popelnice, tak už jsme v bazéně, takže pojďte za náma normálně dál. Směr pokladny, ale u pokladen nic neplatíme, k pokladnám ani nedojdeme a těsně před pokladnama po schodech doprava, nahoru. Takhle jenom dveřma a dlouhá chodba až bazén. Okay. Až tady u dveří je vchod, to už budeme my, v té vodě ty zase potápěči. Jo, stačí jenom prostě otevřít, tady se zouváte a jdeme dovnitř. Tam už nás potkáte, už se sejdeme. Tak co ve vodě?